5 hviezda za 350 eur na noc, 700 eur na dve noci, krásny jeden Kaufland, jeden Kaufland. Jak jste mohli poznat, jsme na cestě do Černobylu, jedeme turbasem, který je tamhle lidi vzadu, je tam spoustu lidí. Za námi je ten ikonický radar a víc nebudeme prozrazovat. Čau vás nyní, vítám vás u novýho videa, máme tady vlog a vidíte za náma troubí auto, co to znamená, jsme na letišti. Nejsem tady sám, jsem tady s Petrem Nuvem. Zdravím všetkých zabijákov, denýho fanušíkov, ideme na vážnu dovolenku, tak sa pripravte, bude to extrémny výletík a mega. Treba to sledovať, pretože to bude čo? Granát, jak sa hovorí, bude to veľmi zlé. Cesiak, nebo by řekl Peter, lebo budeme jebať. To je ta hláška. Lidi, můžete už v komentářích hádat, kam vyrážíme. To znamená, dáme na výběr tři destinace. Tak, tak. Bahamy. Rím. Řím. Řím. Rím a nebo Černobyl. Černobyl. Je. Pro to jako je to poblíž toho v podstatě. No. Napište teď dolů do komentářů, kam si myslíte, že pojedeme a za chvilku to rozluštíme. Jinak tam můžeme říct, že jsme extrémně unavený jak bezdomovci. Nikdo jsme unavený jak bezdomovci, já jsem spal jednu hodinu, ale důležité je čo? Že máme peniaze a za peniaze si kupujeme taký spánok, že koniec, jak sa hovorí. Přesně. Luxusný hotelík, bábiky, všetko. Lidi, a hlavně já jsem unavený jak po 12-hodinový směně v Kauflandu, tak, že jo? Všichni to známe, prostě za 500 euro tam člověk dělá na měsíc. A hlavně já jsem fakt extrémně utáhnej. Uvidíme, co vymyslíme v tom letadle. Každopádně je všechno zařízený. Zajímavé je, že jsem jel sem taxíkem, tak vlastně mě vezla Ukrajinka, která už mi řekla, jakou tam mají měnu a že tam mají stejný zásuvky jako tady v Evropě. Takže netreba mít žádné nabíjačky jiné, můžete jít kludně s vaším starým Samsungem za 2000 korun do zastavárně a kludně se tam můžete nabíjat, jak se hovorí, její problém. Přesně tak, teď už rozluštím, kam jedeme. Lidi, možná jste to uhodli, jedeme do Čmoudobylu, v závorce Černobyl. To znamená, nevíme, jak černo tam bude. Každopádně, připravte se na to, nebude to žádný český Černobyl, nejedeme do žádného lesa. Přesně žádný freeskut, bude to granát a bude to originál, tak se máte na co těšit. Takže sledujte to, teď tam zajebte ten like a nezapomeňte sledovat v popisu i Petra, který vlastně bude po celou cestu přidávat Instagram stories. Tak, vlastně, když vyjde tohle video, začneme i hned nahazovat všechny ten stories, takže vy budete u toho s náma a my razíme na letiště a uvidíme, co tam vymyslíme. Jsme uvnitř, centrum dění, čekáme na, ale nevím, kam ten kufr zahodíme. Čekáme, jak se na tu kontrolu, to běhal jeden zabiják, ztratil kufor, kokodíme, co robil. Hotový, kolečka vypadnuté, stratený kufor, až tam mal veľa peňazí, ale v poriadku, veď nájde sa všetko, ako v Prahe na letišti sa nájde všetko, takže pohoda, klídek, jak sa. Přesně, lidi, byl tady fakt frajer, který normálně se mu ztratil kufor, ale dle mýho názoru je spíš mu jen ten kufor ukrad, protože on měl kufor Vuitton, víš, on měl tak, velký Vuitton, takový velký kufr a ono nechal opřenej vozeť a odskočil si na záchod, což je samozřejmě nejhorší nápad, co můžete udělat lidi. Lebo to je zlé mať kufor za 90, jak se hovorí, za 90, to je velmi zlé, jak se hovorí, mať fajnový cestovní kufrík od Louis Vuitton na bábiky, to je velmi zlé. Přesně a přijde prostě frajer, odskočí si na záchod, vyjde ven a nikde nic. Stihli jsme to, ale bylo to málem, šlo o to. Jsem byl na té kontrole a normálně frajer mi říká, otevřete kufr, říkám, co je za problém, že jo? Otevřu kufr a tam normálně výbušně, normálně granát, takže někdo by to musel podstrčit, normálně málo jsme neletěli, kámo. Přesně tak, také perovačky boli, že normálně spotěný jsme hotoví, ale v poriadku. Akorát se nejsem jistý, kam máme jít, jestli tohle je fronta na hajzl nebo do blázince, já prostě nevím, kam přesně máme jít. Já to mám rozčenut, já si ho chtěl vybrat věci. Ale vezmeme asi tu frontu do blázince, tam se hodíme, že jo, takže jedem. Tak jo, jsme tu a kámo. Doletěli jsme do Kyjevu. Frajer přiletěl z Německa a měl takzvaný německý Lederhosen. Má je spálený jak paprika, má je v les kouřený. A možná byl v Egyptě v Hurgadě na nějaké akciové dovolenky za 9000 a se tam dopadl. A 9000 pesos. 9000 českých korun, českých korun, lebo to jsou granáty české koruny. Lidi, máme prostě dobrou zprávu, prošli jsme sem, jsme v Kyjevě a... Je to tu strašně silné, už ta energia začíná, bábiky desítky tu chodí sami, takže... Přátelé, přátelé, rovnou jsme přeskočili do hotelového pokoje. Jsme tady zase s Petrem, který zabukoval snad nejlepší hotel tady v Kyjevě. Je to bomba. Přesně jak se říká nám po slovensky. Granáty, granáty, nejlepší hotel, co tu lebo bylo. Je to granát. Je
pětihvězda za 350 euro na noc, 700 euro na dvě noci, krásný jeden Kaufland, jedna výplata. Skoro zadarmo. Přesně. Můžeme ještě říct takovou zajímavou věc, jo. První věc, čož si vlastně člověk rovnou všimne, když se tak jako projede jako taxíkem po těch ulicích. První věc je taková, že ty auta tady jsou v dost katastrofálním stavu. Nevím, jestli tady existuje na Ukrajině nějaký STKčko, ale to, že se někdo zadní nárazník připevní normálně regulérně fofrpáskama k autu, nebo že nemá vůbec žádný světla, nebo že má úplně prohnilej podvozek. To mi nepřijde úplně OK, na tož bezpečný. Možná to je taky ten důvod, proč jsme po cestě potkali asi 3 odstavený auta na dálnici, který nevěděli, co dělat, protože se jim vysrlo auto. Zlatý STK, to, co u nás existuje. Na druhou stranu to jsou lidi extrémně za vodou, jo? Potkali jsme frajera, no má je fakt 18letý kluci, lidi. 18letý kluci v Lambu, za ním v SLSku a za ním další auto, má je Gčko, 63. Ty vole, já to nechápu. A já, žádno děkuji. Co to děje, že mladí chlapci 18 roční chodí s babíkami, mají peníze tu. Tak, my se konc s Petrem budeme projít po městě, dáme nějaký dobrý jídlo, pak možná nějaký masáže, uvidíme. Každopádně pro mě hlavní informace byla, je tu koupelna, to vám za chvilku ukážu. A jestli tu je fitko. Na to se dávalo při tomhle pozor, což pro mě je super, trošku ještě cvičím. Však jak jste to viděli, asi 3 videa dozadu, tam máme moje cvičení, takže věnuju se tomu furt a nevynechávám ani jeden den. Ani jídlo, lidi byste viděli, můj kufr se skládá z 99% jenom jídlo. Myslím, že to 1% je ta ponožka a ty jedny trenky, co jsi tam jako omylem přihodil, jo. Ale většina z toho je opravdu jenom na konzumaci. OK, já chápu všechno, prozkoumávačka na nelegálních místech, ale tady v Rusku tohle prostě není stát, tohle životní styl. Pojďte se na to, točej prozkoumávačku na střeše paneláku. Lidi, tohle je hell, mají na zádech ten svačinový pytlik. Tak jo, my vyrážíme s Petrem do města a vy to sledujte, protože tady rovnou uvidíte i část Černobylu, do kterého se chystáme, protože tenhle ten vlog napojíme na zejtřek, který už bude neskutečně narvaný. Jo, prostě to video bude trošku delší, ale vy to máte rádi, hlavně, hele, lidi, stejně co vy děláte mimo školu, nic, já vás vidím, že tam nic neděláte, takže budete mít aspoň co sledovat a my razíme, takže zatím. Tak jo, šli jsme se s Petrem najíst do luxusní restaurace, je to v podstatě taková jakoby ukrajinsko-čínská, když se to vezme, je to taková směs, pojďte se na to lidi, jo. Prostě sushi, jak pán, Petr jak pán. To bylo k tomu. To je k tomu taký, jak se hovorí, podstavec, když si dáte na sushi a tak to odpaluješ, jak se hovorí. Lidi, já jsem si takovou tu klasiku, prostě sushi. Sladký sushi, znamená čokoláda a nějaké babíky. Lidi, zásadní informace, já jsem si zde dal jejich domácí limonádu. Normálně je to zázvorová a když jsem se napil, tak mě to normálně potáhlo za gule. Jak když táhají Bíbrovi za koule na metalovém festiáku. Normálně to táhlo za gule a jak by řekl Petr. Jak ti frajerka honí po troch dňok a vystrikáš takovou kobu, že až plafon vystrikáš. Lidi, tohle video, plus 18, ty vole. Tak jo, máme tady další den, dobré ráno, zdravíme všechny. Zdravíme všetkých, jsme na cestě do Černobylu, mám nachystanou kartu přímo k odpalu, protože mám peníze v gumice, protože se nevejdou do peněženky. Přátelé, povím vám, jsem rozjebaný jak bezdomovec, totálně kam, rozštípaný jak bezdomovec. Přesně tak, rozjebaný jak bezdomovec, klíma išla na bomby na 16, ráno jsme se zobudili jak v Antarktíde, kokot, tučí, jak nás nachodili, vole. Tuto chalan nejakú babiku zbalil, má šeskový bávo za 450 000 bazáru, odpal mu to bávo. To bávo, ošit, pánové. To bávo na babiky, musí mať takéto 4 výfuky krásne, lebo keď budete mať 4 výfuky, budete mať aj babiky, chápeme? Čím víc výfuku, ty viac budete jebať. Jak jste mohli poznat, jsme na cestě do Černobylu, jedeme turbasem, který je tamhle lidi vzadu, je tam spoustu lidí a vůbec nechápu, co to je za lidi, kámo. Nikdo neumí česky, všichni mluví takovou jako prazvláštní řečí, kámo, já to nedokážu identifikovat, já se mluvám. Ruský, ukrajinský, všichni nás tam perují. Včera jsme byli na té masáži, nechali jsme se tak za ně poťáť, gule, poťáť toho kokota, jak se hovorí. A to vtipný bylo, šel jsem na masáž, jo, a oni se ptali, jakou masáž. We have classic massage. Říkám, I would take the classic massage. A Petr, I would take it with kissing and touching. My se ozveme za jízdy, až budeme natáčet trošku tu túru. A co ještě můžeme zmínit, kámo? Můžeme zmínit to, že
keď budete zase makať, budete mať bábiky, budete mať pasívny príjem, pretože na svete je more príležitostí biznisu. A treba makať, netreba sa vyhovárať, netreba robiť za 500 korún na deň, kurva. Makajte, budete mať bábiky a budete mať sex každý deň, pretože toto je motivácia na dnes. Přesně, ty můžeme rovnou vypromovat vlastně, možná jste to viděli, sdílel jsem to několikrát, Petr má svůj vlastní knížku, která se jmenuje Business a všeobecně, jestli chcete podnikat na internetu a mít takzvaně svůj pasivní příjem, nebo je to zlé mít pasivní příjem. Pasivní příjem a bábíky, přesně tak, desítky. Tak vlastně ta knížka už je přeložena i do češtiny, takže pro ty... jako král. Žij jako král, anebo breč a proklínej. Přesně, takže vlastně ty, co nerozumět třeba slovensky, my dneska večer znovu necháme potahat, já uvidím, možná se dneska dám taky full service, all inclusive, takže my to všechno stočíme a vidíme, co vymyslíme. Tak jo, jsme přímo v centru dění, vystoupili jsme a vlastně tady první vesnice, která se dá projít a prozkoumat. To my dělat nebudeme. Pozrať to video přímo z krčmy, z vesnice, nemusíte měnit peniaze na letenku, na granáty, na drahé hotely. My vám to všetko ukážeme, vy se nemusíte nikdy chodit, lebo je čo, lebo internet, privatizácia 2, jak se hovorí, lebo to je zlé. Přesně, nebo to, že my tady v tomhle videu nebudeme ukazovat přímo ty budovy nebo nějakou prozkoumávačku, na to bude hlavní video, který vás čeká hned po tomhle vlogu, bude velký video, kde to prolejzáme ty budovy, ač teda kámo od roku, myslím, že 2012 je nelegální chodit do těch budov, ale my to stejně uděláme. Lebo máme na to nějaké, dáme občas někomu, počkajte, nějaký bakšiš, nějaký ten bakšiš, nějakých těch 500 euro mu odperujeme tam, no lebo to je zlé, pojďme ano, děkujeme, my jdeme do budovy a vy sáde budete oči. Oči budete mať na chvíľu slepé, lebo to je čo? Zle má slepé oči na chvíľu. Krátká časť do vlogu, nebudeme ukazovať, jak říkáme, tu území. Každopádne, podívejte sa. Další video, co vyjde, bude normálne prozkoumávač, kedy s Petrem sme vyrazili do Černobylu všechno obtočit, do tých zamořených oblasti. Za námi je ten ikonický radar a víc nebudeme prozrazovať. To už si počkejte na to hlavní video, který zajebeme za 2-3 dny maximálně. Po toho, jak vyhypujete tenhle ten vlog, že tam bude hrozný bordel, hrozný randál, tak ho rovnou vydáme. Pokročili jsme opět kousek dál, že si tu randál, je tu bordel, tady nějaká kapela. Všichni dělají bordel, vole, športují tady, vole, mají cvičky, kurva. Jdeme tam, kde vlastně už v podstatě skoro Petr má svoji rezidenci, je tam vlastně rezidenční sídlo tvoje, no, kámo. Už tak jak Vernosta karta platinová, jak se hovorí, jdeme do toho Louis Vuitton na Gubidy. Kožení do punky, jak to hovoria Češi, kožení do punky. Přesně, může být cokoliv, peněženka, boty, baťoch, tričko, úplně cokoliv. Připravili jsme si na to nějakých těch 500 eurovky a nakupit ty hlavně ty kožení do punky za nějakých 2000 euro. Já se budu dívat. Tak co, Petře, je to silné? Nemáme výběr brailí. Nějaké těžo, gra na ty. Tak. Prostě na pohodičku, takhle právě pásek, na žádný holešovice. Tyhle kámo boty, největší granát na léto, ty boty. Na babíky? Yes. Ukažu tě na sobě, kámo, jak to vypadá na kameru. Co myslíte, lidi? Palec hore, pokud je to dobrý. Za mě granáty. Petr už má nakoupené nějaké kožené doplňky, jak se hovorí. Minuli jsme tu zase 1000 euro, ale nevadí, protože pasívny príjem máme, aký máš základ. Pasívny príjem, tak môžeš mi mať peniaze. To je základ. Veľké fajky, okulary. Tak to som nemohol vytisnúť, ja to v Holešovicích dávaj k tomu, vole. Kde, v Sape? V Sape. To ma poťahalo za vajca, vole, mám radioaktívny, vole, kokota. Ale budú silné, toto bude aj do toho sasazu. Peter už nakoupil nejaké ty kožené doplňky a my teďkon srazíme na hotel. Vidíte sami, co se bude dál dít, ale... Lidi, vidíte ty ceny těch cigaret? 28 korun, 36. Tu fajčí i bezdomovci! Aj bezdomovci môžu fajčiť, aj čo nejebali, proste každý, lebo to je zadarmo, to je lacnejšie, než nejaké menučko v Prahe u nejako bezdomovca za 100 korun. Abych ten den schrnul asi tak, byli jsme na masáži, mě někdo poťahal, kule jsou prázdné. Kule jsou prázdné, jak se hovorí, a my jdeme s poťáhaním a gulema domů. Za mě už jsem v tom tak zamotaný, že já bych si dal chill, nějakou masáž a nějaký to kissing and touching. A nějaké ty Louis Vuitton kožení doplnky, ale okuláre za 802 Kauflandy. Tak jo, lidi, jsme na cestě domů, my s Petrem odlítáme a uvidíme se, až přistaneme, jo. Bratislav je to ver. Tak jo, lidi, máte konec vlogu, jsem konečně v Praze, konečně někde, kde tomu rozumím, co tady hlásí na nástupišti. A za mě celý tohle video byl silný zážitek, aby se řeklo, poťahalo mě to za gule. Petr už tady není, ten jel domů. Každopádně nezapomeňte zajebat lajku tohle z toho videa za to, že jsme se vydali do Černobylu.
a natočili všechno to, co jste chtěli vidět, nebo to jste předtím neviděli. A schválně konc dolů do komentářů napište, do jaký destinace, nebo kam se máme vydat příště. Něco, co není v Česku, my se tam vydáme a uděláme menší průzkum. My se uvidíme příště videa, vy si mějte hezky a zatím čau.